Katka Votalová, finalistka tak pojďme se podívat si na další duel, ale to tak. 'Pánové, kteří dnes tady dělali velkou exibici a vozili vás, my se potom samozřejmě děkujeme. Oni tady byli, že se jdou i mě a to už jedou, tak to mě to hezky. Zase příští rok, já si počkám. Tak tady Ferrari F430. Agáta startuje, výborně. Lamborghini Gallardo, další vozidlo. A můžete se snést, Agáta pojede do vozidla. Agáto, máte telefon. Tady pojď. Agáta nechce, Agáta startuje. Agáto, 4, 2, 1, start. Další vozidlo Sport Drive.cz, další vozidlo, které si můžete pochopit, můžete si ho objednat, můžete si snést, můžete si užít skvělý zážitek. Další, která bude v tomto okamžiku a já to startovat, tak já to Drive startuju. 3, 2, 1, start. SL63 Mercedes. Kde je taky? Opravdu velmi toho, já vám to si hodně počítám, které bylo věnováno téměř na tady ty peníze byly předány. Vidíte se mnou, vidíte podívá, bavit si, že si dostáváme vozítko. A to nevadí, protože jsme i vstupou. Tak tady budeme takhle, taká to není připravená. Ale říkal, že to bude. Ale tam to je tu. 3, 2, 1, start. Výrazně bude zahrádkářka. Xtury, Kuba Klobása, 9. A jinak taky rozhláš výpišku. To byl salám. To je vidět. Vytáhne se 458, další auto, které bude dnes podlížet. Vždycky je dobře natáčí hlavně kolem toho puku, pánové. Hlavně na kamerama. Ono to potom má i dobrý zvuk, můžete říct trošku, jenom malinko. Dobrý, ne? Ano, to potřeba i zařadit. Další Nissan GTR, startovní číslo 91, jeho vzducholoď, tedy Tisa. Jediný závodník, který se až do toho posledního, tedy 6krát. Já vám to startuju.
Pánové, není ani po 10. hodině, je hluboce před 10. hodinou, takže já prosím, jak všichni dostanete na Slovensko. Budeme startovat 3, 2, 1, teď! Další z vozů anglické provenience, další Jaguar na startu. Jaguar X je, ještě neměný polotunej. Startovní číslo kolik? 88. Der Fahrer. Ale počkej, tady je to... Ty nemáš 88? No já nevím. To měla být Audina? Teďka je tam auto, třeba jestli... No to nevadí, hlavně se stejně nedělá. Tak, a dáte taky. Počkej. Ještě zapřed ten tablet. 3, 2, 1, tam počká hezky. Tam byl ten pejt, který je... 88. Audi RS4 Diamant. Takže 3, 2, 1, teď! Já čtyřka. Výborně. Na bezpečí zásobě. Tak dobře, budeme počít. A teď jsme stali dopředu, protože oni nám potom budou řídit lízdět. Další Ferrari na startu potřebujeme vidět startovní číslo, protože on nevidím teď 43. Díky. Víča Ferrari F430 Spider. Opatrně na špičky. Tak. Teď to vypadá trochu, jako by si tam Agáta domluvala rande. Agáto, budeme startovat? Pojedeš do voze? Tak jo. Já nevím, ale já mám tak velký puška. Já ti věřím. Co? Já jsem, ale bez počítky dále. Mně je jenom jedno. Já jedu dál, samozřejmě já jedu dál do Tater. Takže tam díky. 3, 2, 1, teď! Teď nevím. Jediné, prosím tě, pojďme taky prozradit pár technických parametrů. Já vím, ale jiný Výborně, takže dále Albert Diamond Race Narmule, tak v tomto případě jediný motocykl, který bude brázdit Slovensko a Maďarskou republiku. Ahoj, Poňo. Ahoj. Buďte startovat. Ano, odstartujte se. Ano. Tak. 3, 2, 1, start! Subaru. Startovní číslo 55. Subí. Ahoj. Já bych potřeboval, aby jsme i o tomhle vozidle něco málo řekli, nebo vidíme, že je to vozidlo malinko upraveno. Tak 160 Výborně, krásně. Hezký. Tak, budeme startovat. 3, 2, 1, start! Tak, přátelé. Ty mi tady budeš kývat,
ještě jedno vozidlo na startu. Milane, takhle na startu. Pojďme, to dobře, jo. Prosím tě, jestli tak víte, pojďte se na chvíli ven, prosím tě. Ne, pojďte se na chvíli ven. Pojď, ještě na chvíli ven. Ne, pojďte se na chvíli ven. Pojď, pojďte. Dámy a pánové, když už nepřišel ten okamžik v průběhu celého startu, tak v tomto okamžiku bych vás poprosil, protože před námi stojí člověk, díky kterému jsme se tady potkali. Milan Markovič, ředitel Diamond Race, velký potlesk! Milane, prosím tě, ať to nedopadne jak v tom Německu. Opatrně po cestě, dávej na děcka pozor, ať se vrátíte všichni v prdu. Nechtěl bych druhou pokutu. Teď můžeš říct, protože mě to už nezvěřili. Kolik ta pokuta se v Německu byla? 99 800 euro. 99 800 euro. Milan Markovič má na to i složenku. Fakt, já ji teda neviděl, ale on ji dával na Facebook. A potenciálně to je vidět, že Němci jsou ne jak Rusy o krok, ale o 2 kroky dopředu. Milan Markovič, Milane, šťastnou cestu a prosím tě, opatrně žádný kraviny, jo. Opatrně, tou stojitou. A navíc Milan má dneska svátek, já už jsem mu si dával, vy ostatní mu ji dáte příště. Milan Markovič. Tak. Toto okamžiku, tedy co se týká startu, tak ano, na nás čeká vystoupení kapely.